Krásný den, já jsem Martin Asmar, dneska se podíváme na další díl brýlí od Hasmanu. Podíváme se dneska na sluneční brýle pro řidiče a to sluneční brýle driver. Sluneční brýle driver jsou vlastně sluneční brýle, které jsou uspůsobené tomu, co potřebujete vlastně za okny auta. Oni vlastně v základu jsou rozjasňující, ve chvíli, kdy je mlha nebo v podstatě nesvítí sluníčko, tak oni rozjasňují. Ve chvíli, kdy svítí sluníčko, tak se vlastně zabarvují. V autě se zabarvují o něco méně než venku, to si řekneme za chvíli. No a samozřejmě brýle driver taky obsahují polarizaci. O tom, co je to polarizace, o tom si taky povíme více ve videu. Takže jdeme na to. Nyní se podíváme na první funkci brýlí driver. Je to vlastně to, že oni jsou rozjasňující. Jsou rozjasňující ve chvíli, kdy vlastně nesvítí sluníčko, tak oni tedy rozjasňují. Mají takovou žluto-zelenou barvu, vlastně, což způsobuje polarizační filtr, který je vlastně aktivní u těch brýlí, i když nesvítí vlastně sluníčko. Oni tedy rozjasňují vlastně při mlze, rozjasňují vlastně kdykoliv, kdy nesvítí to sluníčko, takže jsou pohodlné, ať už svítí nebo nesvítí sluníčko. Je třeba ale říci, že to jsou brýle na den. Nejsou to brýle určené na noc. V podstatě v noci vám už poměrně tak málo světla dochází do těch očí a díky tomu, že brýle driver jsou vlastně zabarvené, tak by toto světlo ještě odfiltrovávaly, takže by došlo do těch očí ještě méně toho světla. Takže jsou určené na den, nejsou určené na noc. Nyní se podíváme na to, jak se zabarvují v autě sluneční brýle driver. Oni se zabarvují do takové měděné barvy na 75% a toto zabarvení je tedy trošku nižší než u klasických slunečních brýlí. Na rozdíl od klasických slunečních brýlí je teda, nebudete muset sundávat například, když vedete do tunelu. Klasické sluneční brýle, když vedete do tunelu, tak se musíte sundat, protože jsou hodně zabarvené. Ve chvíli, kdy vedete do tunelu s brýlemi driver, tak já si teda aspoň nikdy brýle nesundávám, projedu ten tunel vlastně bez toho, abych si ty brýle sundal a ještě víc, kde mě to těší, že vlastně si je nemusím sundávat, nebo že mi to nedělá už problémy, co mi dřív problémy dělalo, tak je projíždění alejí stromů. V chvíli máte alej stromů podél cesty, tak takové ty nepříjemné přechody, světlo tma, vlastně stín a světlo, tak už nedělají vlastně s těma brýlema problém. Je třeba počítat samozřejmě s tím, že nejsou určené na to, aby se s nimi koukal do sluníčka. To nejsou určené žádné sluneční brýle, takže ve chvíli, kdy třeba jedete proti přímému sluníčku, tak to může být nepříjemné a potom doporučuji trošku sklopit oči. Ono, když trošku sklopíte oči po tu dobu, co vlastně jedete proti tomu přímému sluníčku, tak potom by to vlastně nemělo dělat problém. Ale je třeba s tímhletím počítat, že opravdu nejsou určené na to přímé koukání vlastně do sluníčka nebo přímé koukání proti tomu sluníčku. Nyní se podíváme na to, jak se zabarují brýle driver venku. Takže vlastně venku se zabarují takové tmavě hnědé barvy, zabarují se na 85%. Vlastně tohleto zabarvení je tedy vyšší než to zabarvení v tom autě. Ono vlastně je to docílené tím, že v těch brýlích je více vrstev. Tady s ním si je úplně nebudeme popisovat, ale pokud chcete vědět, jaké ty vrstvy jsou a jak se, kdy se které vrstvy zabarvují, tak vlastně na našich stránkách vedle tohoto videa máte přiložená videa a pod nimi máte vlastně tlačítko text. Pokud dáte tlačítko text, tak vlastně se dostanete do textové formy vlastně povídání o tomto tématu, o brýlích driver, takže vlastně se můžete podívat na to, jak i ty jednotlivé vrstvy fungují, máme to tam potom rozebrané, i kdy se vlastně ty jednotlivé vrstvy zabarvují. Nyní se v rychlosti podíváme na polarizaci. Polarizace vlastně, samozřejmě, jak jsme si řekli, tak v brýlích driver je. V podstatě polarizace snižuje nepříjemné odlesky od různých lesklých ploch. Takže například, pokud vám sluníčko svítí na mokrou vozovku, tak se vám odráží do očí. Ve chvíli, kdy budete mít polarizační brýle, tak se vám vlastně tenhle ten nepříjemný odraz do očí nebude dostávat. Takže vlastně filtruje nepříjemné odlesky od mokré vozovky, od palubní desky, od sněhu a nebo například od vodní hladiny.
Nyní se podíváme vlastně na zvýhodněnou sadu, kterou pro vás máme na oční optice v podstatě v Chodově, v Sokolově a v Lokti. Díky této zvýhodněné sadě vy se vlastně můžete podílet přes ty brýle, takže zjistíte, jak se přes ty brýle vůbec dívá a v podstatě můžeme udělat v té zvýhodněné sadě jak brýle bezdioptrické, tak brýle dioptrické, tak brýle multifokální. Pokud byste si nevybrali z té zvýhodněné sady, tak samozřejmě se dají brýle driver zabrousit do jakékoliv brýle, kterou máme aktuálně na optice.